náhodou spadl tady z pódia, tak to není vinou nějakého vypitého alkoholu, ale tím, že jsou za mnou hned schody a kdybych se zapomněl, tak by se to mohlo stát. Tak doufám, že se mi to zméně nestane. Byl by špatný příklad pro ty, kdo tady budou mluvit po mně ještě. Já bych se tři řekl, že v úvodu toho svého vystoupení, že nikdy po listopadové historii České republiky nebyla situace tak složitá, jako je nyní. Máme neschopnou a špatnou vládu, probíhá recese evropského hospodářství, ta dopadá i na Českou republiku, na českou ekonomiku. Bohužel musíme říci, že ta hospodářská politika a fiskální politika, kterou dělá současná česká vláda, ještě dopad téhle recese vlastně zesiluje, protože jestliže v sousedním Německu se očekává v tomto roce růst někde mezi 1–2%, v těch předchozích letech to byly 3,7%, což na tak gigantickou ekonomiku jako je německá jsou ohromná čísla. A jestli česká ekonomika v tom minulém roce rostla tempem 1,7% a v tomhle roce to bude při nejlepším 0, no tak je něco špatně. Zkrátka, ty dopady recese, které jsou objektivním jevem z evropského hospodářství, tak ještě zesiluje ta špatná hospodářská politika Nečasovy vlády. A kromě toho, že máme neschopnou vládu a je recese evropského hospodářství, tak také zažíváme mnoho negativních jevů téhle společnosti, které samozřejmě vyplývají především z činnosti vlády. Jsou to neřešené a nekonečné vlastně korupční skandály. V minulém týdnu skončila jeden korupční skandál a vlastně se vytvořil nový, protože máme zvláštní soustavu soudnictví, že ten, kdo oznamuje korupci, tak nakonec je potrestán natvrdo a naopak ten, kdo je korupčníkem, tak ten z toho vyvázne se směšným trestem. Máme zde aféru Promopro, kde byl původní předpoklad, že aktéři téhle aféry, což jsou zejména pánové místopředseda vlády nebo ministr obrany, abych byl přesný, a bývalý místopředseda vlády v té době, kdy celá věc vznikala, Vondra, a bývalý šéf úřadu vlády Novák, no tak za jejich asistence a přihlížení se podařilo ukrást ne 200 milionů korun, téhleté jediné zakázce, jak se předpokládalo, ale 300 milionů korun, takže tam je celá řada obviněných lidí.